Chtěli jste speciál? Máte ho mít. Nacházíme se v roce 2016, kde českém YouTube vládnou youtubeři, jako jsou Ment, Gamer a legendární Kovy. Tuhle zlatou trojku zná si úplně každý. V té době jsem začínal objevovat, co to je YouTube, a také přišla moje první zhlédnutá videa. Převážně ze hry Minecraft. Když se posuneme asi do roku 2019, co už se byl zase o něco větší, tak se na české scéně objevil youtuber jménem Kuba Destro. Destro byl v té době nezastavitelný. Propagoval a hrál převážně hru Brawl Stars, která se postupem času dostala na přední místa v nejranějších hrách na světě. Destro mě inspiroval, i ze hraní her se můžou točit videa a bavit tím ostatní lidi. V roce 2021 jsem dostal svůj první telefon, kde první moje nainstalovaná aplikace byla právě hra Brawl Stars. Od začátku jsem věděl, že to chci vyzkoušet si natočit nějaké video na YouTube, ale nikdy jsem nevěděl jak. Vždy jsem obdivoval ty 100 000 zhlédnutí a myslel jsem si, že když má někdo 300 odběratelů a na videu má pouze 100 zhlédnutí, tak je to málo a že se na něho nebudu dívat. Tím, že jsem rád za každé zhlédnutí, ale to už přeskakujem. Pojďme se nakonec dostat do roku 2025, konkrétně do data 9.8.2025, kde jsem nahrál můj první short na můj YouTube kanál. První jsem chtěl dělat tenisový obsah a zjistil jsem, že za tom stojí moc úsilí, tak jsem natočil první video z hry Minecraft, kde jsem přežíval. Co mám dělat? Co mám dělat? No GG, kamo. GG, běž. Že to bylo moje první video, měl za pár dní 10 zhlédnutí, za to jsem byl strašně rád a viděl ten potenciál. Chtěl si s tím někdy švísknout. Jasně, že tam byly momenty, kdy jsem to chtěl vzdát, ale vždy při mě stál můj bratr, který na můj YouTube kanál nadále natáčel Minecraft farmy a přemlouval mě, ať něco natočím. Díky němu jsem tam, kde jsem. Kdy byl bod zlomu? Jako bod zlomu vnímám moji hymnu, konkrétně na fotbalové mistrovství světa, které k dnešnímu dnu má 50 000 zhlédnutí, za to jsem strašně moc rád. Tato hymna vznikla vlastně úplně náhodou. Viděl jsem na YouTube taky, že tam někdo natáčel úplně podobnou, hodně podobnou AI hymnu, takže si řekl, proč to vlastně neskusit. Natočil jsem to, nebo jakože prostě dal se to do AI a bylo to 50 000 zhlédnutí, 200 odběratelů, necelých mi to přineslo a bez těch 200 odběratelů nevím, jestli bych to pořád dělal. By mě teoreticky 200 odběratelů a to nevím. Chtěl bych vám všem z celého srdce poděkovat. Právě jsme dostali hranici 400 odběratelů a pro mě to znamená víc, než si možná dokážete představit. Když jsem s tímhle kanálem začínal, ani jsem netušil, jestli to někdo bude bavit. A teď tu jsem, 400 lidí, kteří se rozhodli mě podpořit a být u toho se mnou. Každý jeden z vás pro mě něco znamená. Díky za každý like, pěkný komentář a každé zhlédnutí. Opravdu si toho vážím. Tohle je teprve začátek a doufám, že spolu tuhle cestu zvládneme a prožijeme ještě toho moc. Díky, že jste tady se mnou. Uvidíme se v dalším videu. Zatím čau!